Vážení sportovní diváci, vítám vás u utkání 11. kola Superligy mezi týmy FBC Česká Lípa a Black Angels. Borci zůstávají u míčku. A první šance. A je to 1-0. Rychlý protiútok, který je ovšem zmařený. Hnedka v zárodku, výborně Trčka vybojoval míček zpět. Štěrba, stále Štěrba, před brankářem. A brankář. Krajciger, 2-1. Pekárek, Krajciger, ještě šance, ale nekončí gólem. Pavruška, Štěrba, krásná kombinace. Opič. Zákrok brankáře Matyáška a jeho střela, brankář jenom vyrazil, rozhodčí roztažuje, nebyl to gol, mu se podařilo obehrat proti hráče. Vracel zpátky na Mlinka, ale pozor na rychlý protiútok a Jukl, ještě šance. Přihrávka byla zblokovaná a pozor na velkou šanci a je to gol. Ale teď ztráta a je to 3-0. Dávat. Touba a jeho zblokovaná střela. Teď Štěrba krásně prošel a je to gól! Ale pozor a další tyčka. Zazvonila za Juklem. Na poslední chvíli Jirsa Čáslavovi. Ty rozhodčí se jdou podívat na video, že trenérská výzva Black Angels a ve hře je červená karta pro českolipského hráče. Že jak jste slyšeli, faulu na červenou kartu nedošlo, ovšem k faulu na 2 minuty ano, takže Jirza míří na trestnou lavici, ano, ale protože to nebyla úspěšná výzva, takže hra bude pokračovat 4-4. Ty 4 hráči jsou v bloku. Kozák se snažil prostřelit, ale nepovedlo se mu to. Tenek. Pečovaná střela. A teď hlediště bouří, protože Jakub Seibert se ocitl na zemi. Nepodařilo se mu. Štěrba. Jeho střela končí na boční síti. Pásně se utopil. Stárek. Tak fanoušci Českolipský kotel ve video, že bude se zkoumat video, že se zkoumá postavení toho hráče brankovi. Takže máme tady trestné střílení pro Českolipské. Thank you.
máme tady gol. Vždyť svého soupeře, povedlo se mu to, Babruška. Babruška se uvolnil a je to gol! Ale Black Angels v rychlém protiútoku. Opět Jakub Seibert, krásná přihrávka na Štěrbu. Snažil se sebrat míček soupeři. Na další bouřlivá reakce publika. Takže trenérská výzva opět. Červená karta se bude zkoumat pro postujícího hráče. Takže záběr na červenou kartu není průkazný podle rozhodčího. Českolipští opět na míčku. Poslední vteřiny utkání. A je tu konec. S konstatováním, že Black Angels poráží Českou Lípu 4-3 se s vámi loučím a na dalším superligovém florbale zase někdy nasledanou.